Heureka, Vejček je na vás, zdraví u našeho dalšího herního dílu Mafia 2, respektive DLC Jimmyho Vendetta. Trochu jsem musel pošlovat nastavení v Place TV, protože strašně mi v každém videu začal přeskakovat zvuk, tak doufám, že pro tento díl už to bude v pohodě, pokud ne, budu se zabývat tím, čím to může být. Doufám, že se mi to povedlo. Takže kde jsme to vlastně skončili? Jo, takhle posouvám mapu. Takže máme tady krádež auta. Krádež Černý Hank. A první se oblečem. By nás nebylo poznat. Dnes. Dáme si košíli. Tady to máte. Výborně. Teď si vezmeme tady od Harryho zbraně. Mějte se a při... Podíváme. Army Navy. Snad to bude... Kdo je tam? Tak vole! Ani neodpověděl. Co je tady? Mám víc bukaček, než budeš kdy potřebovat. Tady máš, hlavně se nestřel do nohy. Jak říkala moje máma, nábojů nikdy nemůžeš mít moc. Jak říkala moje máma, nábojů nikdy nemůžeš mít moc. Jak říkala moje máma, nábojů nikdy nemůžeš mít moc. Jak říkala moje máma, nábojů nikdy nemůžeš mít moc. Jak říkala moje máma, nábojů nikdy nemůžeš mít moc. Jak říkala moje máma, nábojů nikdy nemůžeš mít. Jak říkala moje máma, nábojů nikdy nemůžeš mít moc. Paráda. Bez tohohle nikdy nevycházím z domu. Granáda. Nemusíme mít všechno, takže dobrý, jsme zase. Hele, s tebe bude brzo můj nejlepší zákazník. Když myslíš? Paráda. To jsem potřeboval. Tak jo. Vyprneme odtud a jdeme na misi. Teďka nás čeká teda krádež žouta. Krádež cisterny.
pohodem. Vážu, vážu. Paráda, že tady v tom DLCčku už jsou lepší obchody se zbraněma, ne? Už mi v minulým DLCčku chyběli. Já taky ne. Se do mě pustil z ničeho nic, co tu jsem vylezl z auta. Jsem měl na mále teda. Bude možná přestřežená.
ten hlídač. A je to. Další mise za náma. Dobré slovo. Krádež auta Schubert Berberi, irčanská ta. Jdeme na to dobré slovo, co udělat svoje další. Protože na tu nejtěžší obtížnost je to opravdu těžké to udělat na poprvé. Nestřílej, drž se toho, co říkáš. Thank you.
nosí zbraně. Co mám dělat? Markante. Zabij posledního gangstra. No dobrá, nakonec to šlo jako po másle. Jsem zmlátil vlastně jenom, da? Výborně. Jsme tady, tak si ukradneme klíče. Pardon. Tak, jdeme si ukrnout auto.
Tak jak je? Jak můžu pomoct? Nový značky? Žádný problém. Tady má díky. Následuji rychle jedoucí auto. Rozumím. Někdy dělám dojem sám na sebe. Ne, už jsem byl přímo předtím, ale tak ještě jednou, víte co, já to zkusím projet přímo a budu se zdržet. Rozumím. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, průměrné postavy. Prober se, chlape. Hele, pan Polica, vemte si tohle pro rodinu. Díky za příspěvek na důchod. Parchanti. Thank you.
následuju rychle jedoucí auto. Tak se ukáž. Rozumím. Jeď. Uf, jo, máme to. No, za chvíli už tam budem. Tady to je. Tak se to je zač. Ať vím, co to můžu čekat. Uch!